Vážení diváci, dneska je 31. července 2022 a přijeli jsme se podívat na hrad Žebrák. Udělám nějaké záběry a jdeme na to. Vážení diváci, tak jsme právě zaparkovali tady na tom parkovišti. Opět legendární fobie. Tady jsme dostali lísteček. Parkovní tady je 50 korun. Je to na celý den a tam se přijíždí a platí. Tento vstup bude společný pro obě videa. Jak hrad Točník, tak hrad Žebrák. Takže to uvidíte nejspíše dvakrát. A opět, jakmile půjdeme do akce, to jest se podívat na ty zříceniny, tak se musíme najistit. Verunka udělala vynikající řízky, samozřejmě voní a k tomu jak jinak než kvalitní český chlebíček. Tak vážení diváci, napapáme se a půjdeme na to. A tak jsme tamhle teda zaparkovali to auto, jak už jsem se zmínil. A teď se půjdeme podívat na hrad Žebrák. Teď se nenachází na kopečku, nejbrž pod kopečkem. Je to parkoviště a tam vidíte naši fobii. Pokračujeme. Tamhle za tím stromem už uvidíte Žebráka. Tady už se tak díváte na ty obvodové zdi toho hradu nebo zříceniny Žebrák. Tady je rozcestník, hrad Žebrák, zde. Tady z toho Žebráku se asi to nezachovalo moc, ovšem takhle se ta zvenku, ovšem můžu být i překvapený, že zevnitř to může být docela velké. To poznáme za chvilku a vy samozřejmě s náma. A jinak tamhle je to parkoviště, jo. No a tady už se díváte na hradu. Na hrad. Pojď je to schůdcí dolů. Tak Verunko, jak se těšíš? Těším se na Žebráka. Ano. No a tamhle za tím stromkem vidíte věžičku. Bohužel jsem si všiml, že tady lítá nějaký letadlo, takže i tuto zvukovou kulisu musíte, vážení diváci, přetrpěti. Ale už se blížíme, tak se podívejte, takže kamzik. Je to kamzik na hrad Žebrák. Nebo legendární kroky. Uvidíme. A to mám jenom šlapky. A tady Verunka. A pojď Verunko, pojď. Co to dala? Paráda.
Zvládli jsme to. Pokračujeme. Hrad Žebrák byl založen ve druhé polovině 30. století.
A je to nejstarší šlechtický hrad. Jeho dominantou je taková válcovitá věž a největší slávy, nebo největší slávu zažil za vlády Václava IV., který ho právě přestavěl a upravil na takové své sídlo. Až potom ten hrad poničili dva požáry. První byl právě v roce 1395, který zapříčinil, že nedaleko odtud byl postaven hrad Točník. A druhý požár v roce 1526 už ten hrad tak poničil, že už se ani dál neopravoval a začal chátrat. A tak vypadá teď. Thank you.
nebo okna dají otevřít vážení divnáci. Se podívejte. Ale funí to tam teda příšerně. No to ano. No tak to je dobře. Ještě scházíme dolů v tom žebráku. A tady opravdu je nějaké sklepení, nebo co to je? Nic. To by mě žena dala. Thank you.
teď konečně se nám udělalo takové lepší počasí, tak aspoň budete mít taky nějaké ty přírodní zvuky, takzvaně. Když se díváte vlastně tam, co na tu věž, která se tak nějak zachovala, je přesně za tím stromem samozřejmě. Tohle je takový jaký půlkovatý pád. No pád, tohle tady asi stála ta druhá věž, ale... Aha, takže tady teda stála ta druhá věž. Tady pohled ještě jako... Opravdu jako vypadá to pěkně. Každopádně teda určitě doporučuju to spojit s hradem Točník, protože ten Točník je daleko zachovalejší, je tam daleko více prostoru i uvnitř a opravdu myslím si, že tam se nebudete vůbec nudit, jo, se na něm byli podívat, ale jako tady na tom žebráku prakticky leze se do té věže, nahoře je tam takový rozhled a potom se ještě takhle jde jakoby dolů čtvercovou věž a tam bylo takový točitý schodiště, tak to tam jaké dole vidět, že to tam ještě zůstalo. Každopádně Točník určitě doporučuju, v žebrách samozřejmě díky tomu, že je blízko. Vážení diváci, tohle je z hradu Žebrák vše. Doufám, že se vám video líbilo a při další akci s Verunkou a se mnou naviděnou a naslyšenou. Mějte se pěkně a ahoj!